Kovář a skřeti. Velská pohádka. Kovář Martin měl syna, zručného a silného chlapce. Kluk se odmala učil zvedat perlík a ve svých čtrnácti letech už otci v kovárně pomáhal. Ale stalo se, že jednoho dne onemocněl a ulehl. Nemoc přišla z nenadání. Žádné léčivé bílí nepomáhalo a žádná rada nebyla k užitku. Chlapec slovo nepromluvil, jen ležel v kovárně u pece a jeho tvář zežloutla a zvrázčitěla jako tvář starce. Jednou šel kolem kovárny starý poutník. Martin se mu svěřil se svým trápením a stařec vážně přikyvoval. Nakonec vstal a řekl. Trápíš se pro jiného. V kovárně u pece možná neleží tvůj chlapec. Třeba je to skřet z hlubin zelené hory. Ale kde je potom můj syn? Vylekal se kovář. Skřeti ho unesli do zelené hory. Mají tam svou říši a potřebovali silného a zručného mládence. Vyznal se tvůj syn v kovářském řemesle? Znal všechno, co kovář potřebuje? A ještě něco navíc, odpověděl Martin. Tak vidíš, myslel jsem si to, řekl poutník. Ale dřív, než ti poradím, jak se do Zelené hory dostaneš, musíš se přesvědčit, že ten, koho ti podstrčili, je skutečně skřet. Ale jak se o tom mohu přesvědčit? Dobře poslouchej, řekl stařec. Teď se vrátíš do kovárny a připravíš těsto na chleba, ale nebudeš ho mísit v díži jako jindy. Rozbiješ sedm vajec, do každé půlky z kořápky dáš mouku a vodu. Pak těsto začneš mísit prstem ve skořápkách, ale tak, aby tě syn přitom dobře viděl. Kovář se podivil, ale poslechl. Připravil mouku a vodu do skořápek, posadil se k lůžku u pece a začal postupně ve všech skořápkách mísit těsto. Syn ho udiveně pozoroval. Pak se na lůžku posadil a poprvé po dlouhé době promluvil. Viděl jsem líc věcí, než z nich byl rub. Viděl jsem semínko a z něho dub. Viděl jsem vajíčko, než bylo slepicí. Viděl jsem vesničku, než byla vesnicí. Viděl jsem vesnici a z ní pak město, Nikdy jsem neviděl tak mísit těsto. Když to Martin uslyšel, vyběhl z kovárny a slovo od slova všechno pověděl moudrému poutníkovi. Tak jsem se nemýlil, řekl stařec. Kdo viděl semínko, než z něho vyrostl dub, a vesnici, než z ní bylo město, musí být starý alespoň 300 let. Je to skřet ze zelené hory. Ale jak najdu svého syna? vyptával se kovář. Nejdříve musíš z domu vypudit skřeta. Povím ti jak. Teď půjdeš a zařízneš slepici. Vrátíš se do kovárny a upečeš ji. Ale škubat ji nebudeš. Dáš ji na oheň v peří. A rychle se ke mně vrátíš. Martin poslechl poutníka i po druhé. Zařízl slepici a položil ji neoškubanou na žhavý rošt. Pak se vrátil na zápraží. Kovárnu zatím ve chvíli zavalil kouř ze spáleného peří. Černý dým a pach hořícího peří vyžene z křeta, a je kde je. Netrvalo dlouho a Martin viděl, jak se střecha jeho kovárny rozevřela, otvorem vyrazil sloup kouře a s ním i skřet. Ten už se nevrátí, řekl poutník, ale tebe teď čeká cesta k zelené hoře. Máš štěstí, právě dnes je měsíc v úplňku. Výdeš večer a s sebou vezmeš jen kladivo a kohouta. Kladivo a kohouta, podíval se kovář. Slyšel si dobře, usmál se poutník. Kladivem třikrát udeříš do skály a ta se ti otevře. Kohouta schováš pod kabátem a uvidíš. Plný měsíc stál nad horou, když k ní kovář přišel. Rozhlédl se a třikrát zabušil na skálu kladivem. Hora se rozevřela. Kovář schoval kohouta pod kabát a vešel do prostorné síně, Plno zažloutlých a vrázčitých skřetů tu podupávalo a za zvuku píšťali. Ale v koutě u kovářské výhně pracoval Martinův syn. Co tu hledáš? zeptal se nejstarší skřet a píšťala stichla. Svého syna, odpověděl kovář. Pro něho jsem přišel a bez něho neodejdu. Slyšíte? Chce zpátky svého syna, volal nejstarší skřet a všichni ostatní začali dupat a smát se na celé kolo. Ten dupot a smích probudil kohouta. Kohout vyskočil kováři na rameno a začal kokrhat jako na lesy. Kikirikí, kikirikí. Už při prvním zakokrhání skřeti stichli. Při druhém zakokrhání začali bojácně pobíhat po síni. A při třetím zakokrhání zmizeli v útrobách hory. Mysleli totiž, že kohout už ohlašuje svítání. A skřeti, jak známo, mají z denního světla stejný strach jako ze spáleného peří. A tak kovář přiskočil k synovi a za chvíli oba šťastně vyběhli z hory a vrátili se domů. Jenže štěstí trvalo jen krátce. Kovářův syn byl zdravý, ale od návratu z hory ještě ani slovo nepromluvil. Vypadal zdravě stejně jako dřív, ale nikdy se neusmál a oči měl jako vyhaslé. Žádné léčivé bílí nepomáhalo. Žádná rada nebyla dost dobrá. Chlapec jen seděl celé dny u pece, nespouštěl z otce oči, díval se, jak pracuje, ale sám ruku k dílu nepřiložil. Otec byl zarmoucený a vyhlížel poutníka, ale ten chodil po jiných cestách. Jednou kovář vykovával vzácný meč. Syn ho pozoroval a najednou promluvil. Dívám se, dívám a divím se, divím. Takhle se to přece nedělá. Pak se přitočil k výhni a ke kovadlině a sám se pustil do práce. Než přišel večer, byl na světě meč, jaký nikdo široko daleko neviděl. Od té doby kovářův syn mluvil a smál se jako dřív. Pomáhal otci kovat koně, ale když bylo třeba zhotovit nějaký opravdu vzácný meč pro nějakého opravdu vzácného rytíře, nechával už otec práci na synovi. Měl fortel a znal kovářské řemeslo a umění, kterému se člověk nenaučí nikde jinde než v Zelené hoře.